Veletrhy pod značkami TechAgro, Silva Regina a Biomasa, které se na brněnském výstavišti konají již přes 20 roků. Tentokrát přilákali nejen rekordní počet více než 700 vystavovatelů ze 40 zemí, ale také 110 000 návštěvníků. Znovu se tak potvrdilo, že se jedná o největší zemědělské a lesnické veletrhy ve střední Evropě. Na takto úspěšné mezinárodní akci nemohl chybět také Výzkumný ústav veterinárního lékařství, který byl středem pozornosti zejména pro odborné návštěvníky. Významnou událostí celého veletrhu je vždy slavnostní zahájení za přítomnosti ministra zemědělství a řady významných osobností. Řada vystupujících ve svých projevech zdůraznila potřebu výzkumu a inovací pro další rozvoj zemědělství a potravinářství. Domovským stánkem Výzkumného ústavu veterinárního lékařství na tomto veletrhu byl společný stánek veřejných výzkumných ústavů, který se nacházel v pavilonu C. Výzkumný ústav veterinárního lékařství je jediným profesním výzkumným ústavem v České republice, zabývající se problematikou veterinární medicíny s vyrovnaným podílem základního a aplikovaného výzkumu. Studium je zaměřeno na všechny druhy hospodářských zvířat, přičemž důraz je kladen především na problematiku kontroly zdraví skotu, prasat, drůbeže a také ryb. Neméně důležitým je také oblast kontroly zoonóz, antimikrobiální rezistence, garance bezpečnosti potravin a vývoj vakcín v neposlední řadě. Ústav zemědělské praxi nabízí především analýzy zaměřené na průkaz a detekci různých druhů bakterií a virů, a to nejenom u zvířat, ale také v potravinách a dalších produktech zemědělské výroby. V rámci zájmových chovů bych rád zmínil analýzy, vyšetření, která se týkají průkazu systémových onemocnění u psů. Dlouhodobě se zabýváme uchováváním semene psů pro chovatelské potřeby a v neposlední řadě také využíváme molekulární metody k průkazu kvality krmiv, která se využívají u psů a koček. Gratulujeme Výzkumnému ústavu veterinárního lékařství k úspěšné prezentaci a přejeme mnoho dalších úspěšných projektů.